Dobrý den, jmenuji se Hana Ulíková a ráda bych vám dnes ukázala, jakým způsobem můžeme vkládat obrázky do workspaceu, tedy do pracovní plochy SmartEmpu. Opět se přihlásíme přes již známé stránky naším Google účtem a už jsme v prostředí SmartEmpu. Zvolíme naši třídu 1B, kde jsme si minule vytvořili, ale také smazali náš první workspace. Takže jdeme tvořit workspace nový. Tentokrát ho tedy nazvu obrázky a zvolím ho úplně prázdný. Nechám ho vytvořit. No a vás už poprosím, ať se soustředíte na záložky, které máme tady vlevo. No a toto je přesně ikona pro vkládání obrázku. Můžeme vkládat obrázky ze Smart Exchange, což je celosvětové úložiště, něco jako máme my portál ve škole, nebo můžete hledat i na dalších webových stránkách a můžete vkládat i obrázek ze svého počítače. Budeme chtít například nějaký obrázek auta, takže zapsala jsem auto, zvolím Smart Exchange a nechám vyhledat. Klepáním nebo tažením můžeme zvolené auto vložit a nějakým způsobem ho upravovat. Jo, myslím si, že tady ta část pro zvětšování, zmenšování i pro rotaci je nám známá ze smart notebooku. A pokud se podíváme na ty levé ikony, tak tady můžeme objekt duplikovat. Mám ho tady dvakrát. Ta dolní ikona nám ho umožní smazat. No a kliknutím na něj opět objekt označíme a když rozbalíme nabídku, tak zase máme možnost klonovat, vyjmout, kopírovat, smazat. A tady máme dva způsoby zamykání. Pokud zvolíte tento první způsob, tak kdokoliv to vaše uzamknutí může zase zrušit a pracovat s objektem dál. Pokud ovšem někdo zvolí pouze toto zamykání, tak nikdo jiný ho nemůže vlastně ten objekt odemknout. Jenom když vy máte funkci učitele, tak můžete odemykat objekty žáků, nebo příspěvky žáků. Další možnost je známá opět z mnoha různých softwarů a jedná se vlastně o určení pořadí objektů. Pojďme se podívat znova ještě pod tuto ikonu a zkusíme zvolit hledání z webu. Nechala jsem vyhledat stejné jméno, stejný prvek a máme tady zase nějaká auta, takže já si zase zvolím auto. No, co se mi tady velice líbí, vidíte, že k dispozici máme okamžitě i stránku, ze které vlastně ten obrázek byl vzatý. Pojďme ještě zpátky a zvolíme si vlastně výběr z našeho počítače ze stromové struktury, takže zvolíme si vlastně v stromové struktuře složku, ve které máme obrázky, které budeme chtít vložit. Můžete si obrázek zase poklepáním jenom vybrat. No, vidíte, že obrázek už je nahráván. Za chvilku se nám vlastně vloží do toho workspaceu. No a máme tady fotografii během vlastně pár okamžiku a vidíte, že zase ty prvky jsou vlastně k dispozici stejně jako u těch ostatních objektů, které jsme před chvilečkou si vložili. Takže to by bylo k obrázkům a jejich vkládání do workspaceu pro dnešek vše. Já vám děkuji za pozornost a budu se zase těšit příště při výuce vkládání dalších typů objektů do workspaceu. Naschledanou.